Ahoj, vítám vás na Mobilne.cz. Pokud jste si dosud chtěli koupit hezké, chytré hodinky, tak jste měli poměrně problém, protože jich na trhu moc není. Dnes vám ale jedny takové ukážeme. Jmenují se Asus Zenwatch. Jedná se o elegantní chytré hodinky od společnosti Asus, které jsou podle mého názoru nejhezčí chytré hodinky s nekulatým displejem. Mají ale Android Wear, takže jsou zároveň i chytré, tak se na ně pojďme dnes podívat a prozradím vám, co tyto chytré hodinky umí a jestli se za tím stylovým zevnějškem skrývá i dobrá funkční výbava. Hodinky Zenwatch staví svoji výjimečnost na designu, zpracování a materiálech. Nesnaží se působit jako technicistní doplněk, ale jako skutečné hodinky, ve kterých jen tak mimochodem běží operační systém Android Wear. Jejich tělo je vyrobeno z nerezové ocely, pásek je pak kožený s masivní železnou sponou. Vše je precizně zpracováno a pozornost je věnována i nejmenším detailům. A pokud by vám snad nabízený pásek nevyhovoval, není problém jej nechat vyměnit za jiný, používá totiž standardní 22 mm uchycení. Vzhled hodinek je jejich hlavní předností, ale přináší i případné slabiny. První spočívá v kovové sponě. Ta je poměrně tlustá a tak například při psání na klávesnici vadí a hlasitě klepe o stůl. Další připomínka je spíše estetická. Takto pojaté hodinky vypadají skvěle u obleku a u lidí, kteří chodí elegantně oblékaní, ale například v kombinaci se sportovním oblečením působí docela nepatřičně. To se dá ale naštěstí vyřešit tak, že si vyměníte pásek. 75 gramů je hodnota, která se dá běžně srovnávat s obyčejnými hodinkami a tak je na ruce nějak zvlášť cítíte. Problémem jsou ale půdorysné rozměry. Na mužské ruce sedí dobře, ale pro subtilní ženská zápěstí je to příliš velká věc. To ale vyřeší druhá generace Zenwatch, ve které Asus nabídne už i menší variantu právě pro dámy. Hodinky nejsou určené pro sportovní vyžití a odpovídají spíše klidnějšímu, elegantnějšímu užití, čemuž odpovídá také stupeň krytí IP55, což stačí pouze na stříkající vodu. Měřič tepové frekvence má čidlo schované netypicky pod předním rámem, takže dává v porovnání s jinými hodinkami, které mají čidlo klasicky na spodní straně hodinek, velmi nepřesné výsledky. Navíc vyžaduje přiložení prstů druhé ruky, takže měření nemůže probíhat automaticky při tom, jak hodinky nosíte na ruce. Display má úhlo příčku 1,63 palce a rozlišení 320x320 bodů. Používá technologii AMOLED. Ta se v hodinkách opravdu velmi hodí, protože jenom svítící vody spotřebovávají energii. Na displeji tak může neustále svítit čas a upozorní notifikace, aniž by to mělo zásadní vliv na spotřebu. Display je kvalitní a nesklame vás ani v otáze pozorovacích úhlů, ani v jasu. Jen čidlo okolního světla trochu chybí a musíte si jas regulovat manuálně. Když už jsme nakousli otázku spotřeby, můžeme říci, že se žádné překvapení nekoná a hodinky budete nabíjet každý den. Celková výdrž se pohybuje kolem 40 hodin, ale dosáhnutí dvoudenního nabíjecího cyklu je prakticky nemožné. K nabíjení je potřeba navíc sebou vozit kolébku, která se připojí k mikro USB kabelu. Ani v hardwareové výbavě se žádné zásadní překvapení nekoná a na palubě najdeme klasickou sestavu se Stam Dragonem 400, 512 MB RAM a 4 GB vnitřního úložiště. Hodinky prozatím nezvládají připojení k Wi-Fi a je otázka, jestli někdy budou, protože to Asus oficiálně zatím nepotvrdil. Prostředí je pak stejné jako u ostatních chytrých hodinek s Android Wear, ostatně Google ani nepovoluje nějaké další úpravy. I když Android Wear vypadal ve svých prvopočátcích celkem očesaně, s každou další aktualizací se stává hodnotnějším doplníkem k telefonu s Androidem. Už nyní tak máte možnost nejen si číst notifikace, ale v omezené míře s nimi i pracovat, nechat se navigovat, prohlížet si nákupní a nebo nadálku ovládat aplikace, případně také hudební přehrávač a pokud to autoři aplikací zakomponovali do jejich zdrojového kódu, tak není problém ovládat nadálku i jednotlivé aplikace. Samozřejmě se také můžete stáhnout nebo dokonce sami vytvořit ciferník, který chcete vidět na displeji. Asus navíc posouvá tuto použitelnost ještě o kousek dál, když připravil balík aplikací. Máme tu například ZenWatch Manager, který umožňuje obejít zámek na telefonu, pokud jsou hodinky poblíž, což se vám bude hodit, pokud nemáte ještě na telefonu nainstalovaný Android 5.0, který to umí. A nebo naopak spustit vibrace na hodinkách, pokud se příliš zdálíte. Velnes funguje jako jednoduchý sports tracker. Remote Camera udělá z hodinek hledáček a spoušť fotoaparátu v připojeném mobilu a Remote Link lze zase použít pro přenos souborů a ovládání připojeného počítače. A Suzen nejsou určené pro sportovce, čemuž napovídá také omezené možnosti pro měření tepu, případně také horší odolnost vůči vodě, případně potu. Jsou zaměřeny na styl, mají reprezentativní a velmi elegantní vzhled a k obleku nebo jinému elegantnímu oblečení si je rozhodně můžete bez obav vzít, což se nedá říct o většině chytrých hodinek. Sportovci a techničtí nadšenci spíše dají přednost modelům od LG nebo od Sony. Chytré hodinky od Asusu jsou spíše pro někoho, kdo vybírá spíše srdcem, tedy podle vzhledu. V tomto ohledu ZenWatch jen těžko hledají konkurenci a postavit se jim mohou snad jen LG Watch Urbane nebo konkurenční Apple Watch. Další modely jako LG watch R nebo Sony Smart Watch 3 si se nenabídnou lepší technické parametry, ale zdaleka nevypadají tak dobře. A když už mluvíme o vzhledu, chytré hodinky od Motorola také neudělají ostudu, byť za cenu horších hardwarových parametrů. A pokud chcete stylové hodinky s kulatým displejem, tak si počkejte například na Huawei Watch, které by měly přijít za několik měsíců. Cena Asus Zenwatch je přibližně stejná jako u jiných chytrých hodinek, tedy mezi 6 a 7 tisíci. Když tyto dva faktory sečteme dohromady, je zcela jasné, pro koho jsou hodinky určeny. Jsou pro někoho, kdo stráví většinu dne v obleku a vyšší odolnost nebo spoustu funkcí by nejspíš nevyužil.